Ahoj, jmenuji se Věrka a někteří mě možná znáte jako přijímací techničku v autosalonu Unitesta. My jsme se dneska velmi brzo ráno, je krátce před 6:00, v sobotu ráno přijeli podívat na dívčí ženský hokejový tým HC Kobra Praha. Za chvilku si vysvětlíme proč, ale teď se půjdeme podívat dovnitř. Veškerou výstroj, kterou hokejistka má, musí nějak dopravit z tréninku i domů. A jde to buď velmi zdlouhavě a nepohodlně, anebo komplikovaně a téměř nereálně. Existuje ovšem naštěstí i mnohem pohodlnější možnost. Tak já vás znova zdravím. Jsme tady hlavně kvůli tady tomuhle tomu autu. Jmenuje se to Ford F-150. Většina našich fanoušků už o něm něco ví, určitě ho znáte. Je to obří americký pick-up. A my si na něm ukážeme, jak vyřešit takový problém s výstrojí, se kterýma se hokejisti, hokejistky a malí hokejisti potýkají nejčastěji. Tenhle ten je vybaven 8válcovým motorem 5-litrovým, takže je to ta klasická Amerika, kterou jste všichni zvyklí a kterou byste všichni chtěli mít. Je ve výbavě Platinum a víc si ukážeme potom. Hlavní kouzlo tohle auta, hlavně pro hokejistu, se skrývá tady v téhletý korbě. Je naprosto jednoduše přístupná. Uvnitř víka je schovaný ještě schůdeček. A přes tady ten kryt můžeme celou korbu odhalit a naházet tam těch výstrojí třeba 5 i víc. Zvláštní prostor není jenom na korbě. I dozadu dokážete nacpat strašně moc věcí. No a samozřejmě vám to zbyde ještě strašně moc místa pro přepravu těch osob. 5 hokejistek se tam úplně v pohodě nacpe vedle sebe a užijou si pohodlnou cestu.